Mirek Singer, bývalý guvernér České národní banky, nemůžeme začít jinak než tím, jak vidí vlastně inflaci v letošním roce. Teď se množí vlastně předpoklady, že bude dvojciferná celý rok v průměru, což je trochu zhoršení té prognózy. Nejvyšší, tuším, z těch renomovaných institucí má prognózu Komerční banka, ta má skoro 13%. Letos celoročně. No a v té souvislosti, jak vlastně vidíš, jak se to bude vyvíjet s úrokovými sazbami České národní banky, případně co bys, kdybys byl pořád guvernér, dělal jinak než stávající vedení České národní banky? No já teda nerad dělám, jako nikdy jsem nedělal, přece jsem z pár míst odešel, vždycky v dobrým, tak taxi drivera dělám nerad, jo. Taxi driver je, předpokládám, že někteří z vás mají zkušenost z řízení, já jsem měl takovýho tchána třeba jednu dobu, tak, ale mně se zdá, že jako ten zaprvé, já musím říct, že první věc, že já se jako na ten podzim si říkal, že by se ještě jako hajknout mohlo na těch 7, jo. A zvědomím, že jsem to říkal, asi psal, myslím, když se podívám dneska na ten odečet těch věcí, které klíčově určují, co se v té ekonomice bude dít, tak jak si myslím, že to vnímá většina členů bankovní rady, tak se vždycky jako člověk podívá na kurz, protože kurz spolu s úrokem je ta základní složka toho vektoru těch podmínek, který tu ekonomiku ovlivňují. A podívám se na tu jádrovou inflaci, což je to, co říká, jestli ta poptávka vnitřní, kde je, tak. Tak když se na to jako podívám, tak ta jádrovka je trošičku pod předpokladem modelu a kurz je silnější, než předpokládal model. A ten model předpokládal, že ty sazby vzrostou, jo, ten model jako tam má ten vzestup na tu kratší dobu, který tam bankovní rada se rozhodla neodehrát. A když se na to takhle jako podívám, tak mám jako málo důvodu v tuto chvíli říkat, že sazby mají být vejš. Spíš naopak. Jo? To vlastně to potvrzuje tu intuici, že možná už ty sazby zabírají. A když se na to podívám jako ze svého hlediska, že já taky jako působím v dozorčí radě Monety, že jo? Tak když se jako podívám na to přes ty hypotéky, přes ty úvěrovou aktivitu, tak taky si myslím, že to zabírá. Jo? Ta otázka, kterou si kladou ty komentátoři, je, co se děje s očekáváníma inflačníma, kde teď to jako zní dramaticky dvouciferný a 7% sazby, kdo by spořil. A ono není tak důležitý, co lidi říkají, ale co dělají. Jo? A kdyby jako lidi vlastně čekali, že budou ty vysoké inflace zůstanou, no tak sorry, ale pak by si neměli realitáci na co stěžovat, protože i za 7% úrok se jim v tom případě vyplatí si přece půjčit a zuřivě investovat do těch nemovitostí, které drží hodnotu, což se v reálu vůbec neděje. Jo. V reálu ve skutečnosti propouštíme, že jo, a poradci, kteří se specializují na hypotéky, nemají do čeho píchnout, jo. a tak dále. Takže mně se zatím zdá, že ta měnová politika je plus minus přiměřená. První. Druhá moje poznámka je, že se jestli někde, jako, a zase se mi zdá, že to není jenom u nás, teď jsem se díval na ty čísla z Německa i ze západní Evropy, z Ameriky, tu konjunkturu se daří jakoby v uvozovkách zaseknout těm centrálním bankám o něco lehce méně, než čekají. Jo. I ten včerejší flash toho HDP bylo překvapení pozitivním směrem. V tomhle smyslu se nedá očekávat, že by ty úroky měly nějak rychle korigovat směrem dolů, zase obecně, a vlastně ty centrální banky, většina centrálních bank může tak jako v klidu buď dohajkovávat ty opozdnější, nebo držet ty úroky tam, kde plus minus jsou. Jo. Tak mně se jako zdá, že s tou sedmičkou můžeme zůstat díl a jediná moje otázka je to posilování koruny
který se možná ještě vrátíme. K tomu se dostaneme. Mezinárodní měnový fond ovšem ve svém novém čerstvém posudku české ekonomiky z minulého týdne tak poměrně důrazně, řekl bych, doporučuje České národní bance, aby, jak říkáš, tě hajkovala, aby teda zvyšovala úrokové sazby. Nemluví snad ani o jednom hajku, ale četl jsem to, tam je dokonce slovo hajks, takže v množném čísle. Co si o to myslíš, že tato instituce významná, bylo to i mediálně hojně citované, že tedy doporučuje toto a že je v jakémsi rozporu není možná s vedením nebo s převážným vedením České národní banky? Takhle, já jsem v té centrální bance jel 12 let, takže jsem zažil 12 vyhodnocení Mezinárodního měnového fondu, z nichž některé byly ve shodě, některé v neshodě. A já se přiznám, že z tohoto jediný, koho bych tím zaměstnal, je komunikační oddělení. Jo. Jinak, že bych se tak strašně zamýšlel nad tím, jako je fajn být s fondem ve shodě, ale zažil jsem ty situace, kdy jsme v té shodě nebyli a neříkám, že vždycky, ale myslím si, že většinou nám dal vývoj za pravdu. Jo. Teď stálo by za to se možná podívat i na ty doporučení teď před tou covidovou dobou. Myslím, že fond se tam trošku jako divil. Jo, prostě ta doba je, abych to nebagatelizoval, aby to neznělo jako, ta doba je fakt hodně nejistá. Ty šoky jsou naprosto zásadní, dramatický, nesrovnatelný s tím, co běžně přichází. Prostě napřed pandemie, teď už asi tušíme, že s totálně přehnanou, přestřelenou reakcí, která zase ty ekonomiky destabilizovala, teď ta ruská agrese, prostě není vůbec překvapivý pro mě, že ty hlavní instituce můžou mít na věci jiný názor. Ale tady znova říkám mezi tím, protože ten názor fondu se zase formoval na základě nějakých spíš podzimních dat, tak mezi tím se mně zdá, že ty čerstvý údaje spíš v tuhle chvíli dávají za pravdu té bankovní radě. No. Takže očekáváš, že zůstanou sazby na těch 7%, nebo ta základní sazba po cíl letošní rok? No, tak i třeba pan Frajt z bankovní rady jasně naznačil, že můžou ty sazby zůstat na té 7%, nebo ta základní sazba po celý letošní rok. Kdybych chtěl jako vyslovit kompletně safe predikci, tak bych řekl, že zítra je nezměně, jo. Ale ten celý rok, já si myslím, že hlavní ukazatel fakt bude ten kurz, jo, který to posilování je poměrně výrazný. Uvidíme, jak to půjde dál. Překvapuje tě, jak je to výrazný? Protože když se bavím s lidmi z branže nebo z podnikové sféry, tak říkají, že to vlastně nečekali, až takové to posilování koruny. Ale já zase jsem to někde napsal, jsou takové dvě významné investiční banky, u kterých vždycky, když si přečtu, že teď hodně veřejně tvrdí, že koruna oslabí, tak jsem spíš mentálně připraven na posílení. Jo. Jedna z nich nám před Vánoce promluvila, že jo, a přesně se to o tom, že ta kačka, že jo, bude pod tlakem a tak, a přesně se to stalo naopak. Takže to já jsem... To myslíš Nomuru? Nomuru, takže já jsem v tomhle... Ano, ta hrozila měnovou krizi. Ano, měnovou krizi, tak já jsem v tomhle případě dostal ten signál, jo. Ty pamětníci z nás možná si vzpomenou na díla profesora Perkinsona, ve kterém zdůrazňuje, že v každé správné firmě mají jako u těch důležitých rozhodovacích procesů toho muže, který se vždycky mýlí, jo. Který tím pádem minimálně pomůže eliminovat jednu alternativu, kudy jít dál a snížit jejich počet. Tak v tomhle smyslu jsem byl připravený na to, že koruna posílí. A ta druhá, věc je, že si myslím, že ten úrokový diferenciál, jo, my si tady furt, že jo, drbeme tu hlavu s tím rozpočtem a tak, ale v reálu ta vysoká inflace svým způsobem furt drží to zadlužení jako na naprosto nízkých, na Evropu, na vyspělej svět výjimečných úrovní, do toho 7% jako úrok. Ono to z hlediska těch vnějších investorů nevypadá jako země rozpočtového rozvratu, a do které nejde trošičku si zajezdit na tom diferenciálu mezi úrokem na euro. A to i v okamžiku, kdy už se ten úrok na euro dostane až na dramatická 2% třeba.
No je to pravda, všechny ty výhledy zadlužení vůči HDP, tam málo kdy to jde přes nějakých 46%, jo? I pro ta léta 2024-2025. Ta inflace skutečně nafukuje, totiž i ten ukazatel nominálního hrubého domácího produktu. Ministři financí ve skutečnosti mají inflaci rádi, jo? My jsme všichni zdaněni tu inflační daní a to pomáhá státu. Ale jsi zmiňoval dvě banky, Nomuru a ještě jednu, která... Tuhle roli taky občas přebírali Goldman Sachs. Goldman Sachs, jasně. Ale tak otázka, která se nabízí, kdybys rozměňoval peníze, tak čekal bys, že jinými slovy je teďka nějaké maximum kurz koruny vůči euru, a bude to dál oslabovat, nebo ještě se můžeme nadít silnějších úrovní? Hele, já myslím, že teď je důležité uvědomit si, co se stalo. Jo? Ten normální spekulant, ať už vědomně nebo nevědomně, uvažuje o těch kurzech, že jo, s nějakou distribucí pravděpodobnosti. Myslím, že česky se tomu říká hustota pravděpodobnosti nad různýma možnostma. A v okamžiku, ale kdy mu ta centrální banka, jako, kdy ho přesvědčí, že nad nějakou úroveň ten kurz nepustí, tak vlastně ta hustota pravděpodobnosti nad kurzy začínající 26 a více evidentně nula. To znamená, že všechny ty ostatní hustoty se změní a změní se i střední očekávání toho, kam se ta měna posene. Omlouvám se, jestli jsem na někoho moc statistické, ale takhle to v reálu funguje. To znamená, že ta centrální banka tím, že přesvědčila i po své radikální proměně, že tuto politiku bude držet, což nějakou chvíli trvalo, než si to ty trhy uvědomili, že tak to skutečně bude, tak v tuto chvíli o tom nikdo nepochybuje, posunulo se tím pádem očekávání vývoje kurzu koruny, nemohlo se neposunout, když se na nějaký kurzy najednou dostala nulová hustota pravděpodobnosti. A to je to, co zažíváme. Jo. Tím chci odpovědět, že jestli má dojít k nějakému změně tohohle z toho trendu, který současně samozřejmě, a to jsem několikrát zažil, když se ty kurzy odervaly trošičku od těch fundamentů té ekonomiky, v tom okamžiku ovšem ten trade vypadá skvěle, že jo? Protože za dva měsíce jsou tam vydělaný 3% na kurzu, plus nějaký za čtvrt rok přes procento na diferenciálu, což nám anualizováno, dává na jednou anualizovaných, že jo, 13-14% výnos, kde to máte, jo. A to je to, co si myslím, že teď ten kurz tlačí nahoru. Tahle naprosto primitivní a mimochodem pitomá úvaha. Ale ona krátkodobě jako umí na tom trhu převládnout. Tak já si myslím, že jestli zjistíme, že převládá dál, tak první moment znepokojení centrální banky nemusíme poznat v tom, že začne debatovat o katu místo o držení sazeb a že uvidíme, že v tom statementu najednou zmizí ta věta o tom, že je připravena intervenovat proti oslabování kurzu. Čím se nám ty hustoty pravděpodobnosti zase trošku změní. A kdy to zmizí tohle, myslíš? No jestli bude kurz dále posilovat, tak si umím představit, že spíš tak někdy, že jo, další zasedání bude, tuším, konec března, že jo, pak to bude asi nějaký pozdní duben nebo spíš začátek května, tak tam už si umím představit, že pokud ten kurz bude posilovat dál, tak už ta úvaha bude na snadě. Jo. A tohle, myslíš, že na to trhy zareagují, teda, že koruna by mohla pak výrazně oslabit? Oni si toho samozřejmě napřed zase všimnou ty kteří tomu rozumějí a kvalifikovaný. Já nechci Josemu Carvajrovi dělat reklamu, ale myslím si, že je jako konzistentně nejlepší z těch nadnárodních analytiků. JP Morgan a ten tým, který ten tomu jako, nejenom u nás, jo, my řídíme, že jo, z Prahy 10 středoevropských a balkánských zemí, jo, a nejenom u nás, tam je prostě vidět ta konzistence té práce, dlouhodobost. Tak ten si myslím, že si toho všimne, u nás si toho někteří všimnou, někteří nevšimnou, že jo, máme tady analytiky, který intervence dovozovali z poklesu hodnoty rezerv centrální banky, aniž by si uvědomili, že ten pokles není odrazem intervencí, ale to, že padají trhy, že jo. Tak u nás si toho taky někdo všimne a někdo nevšimne, no.
Ale pořád mi z toho teda vyplývá, že do toho léta, kdy já si budu měnit peníze na dovolenou, tak ta koruna ještě oslabí. No, tak, ale jo, jako, ale zase ještě pár desetníků bych si takže vyměnil překvapil. Takže ještě zpevní a pak oslabí. No, anebo se ukáže, že ne, protože může přijít nějaký šok, jo. Hele, to je... No ne, no, žijeme v šoku. Ale nejpravděpodobnější scénář, to je jasný, že se může stát cokoliv, to asi no, všichni tak nějak tuší. Mně se v tuhle chvíli furt zdá, že ještě jako ta setrvačnost toho posilování může pokračovat. Jo. Ale v nějakém bodě prostě ta centrální banka bude reagovat, protože to už je docela restriktivní. A může to jít až pod 23 jako v roce 2008? Může. Může všechno v tuto chvíli dopadnout meteor na Martinský prakticky palác a tím zrušit relevanci této debaty může. Mně se pak ptají ty babičky, kdy si mají rozměnit ty peníze, tak já se snažím vydolovat. Ale mě se taky ptají, mě volají i podnikatelé, slovutný továrnice, jasně. A oni nejhorší, když se člověk párkrát trefí, oni začnou být přesvědčený, že tomu rozumíte. Ještě poslední otázka předtím, než dáme prostor obecenstvu. Ty jsi napsal do Hospodářek, tuším, že, nebo rozhovor to byl, že ta silná koruna už může vést k růstu míry nezaměstnanosti. Jo, to jsem asi v Lidovkách. Ale jo, v Lidovkách, pardon. Ale to, jo, to, ano, ten rozhovor nějak nadzvedl někoho. Jasně, a to není problém, jo, když... Tím bych se jako netrápil v tuhle chvíli být v centrální bance, byť bych věděl, že to jako vyvolá, protože nezaměstnost u nás je prostě směšně nízká a součástí snižování inflace je to, že naroste. Jo. Měnová politika neumí snižovat inflaci jinak, než že podváže růst a zaměstnanost a růst mest a tak dále a tak dále a tak dále. Jo. To je mechanismus, který měnová politika snižuje, takže to je dobře. V tuto chvíli z hlediska centrální banka to nemusí říkat nahlas, nemusí nad tím jako hlasitě jásat, ale to je přesně ten mechanismus, kterým také snižuje inflaci. Takže nějakého výrazného nárůstu míry nezaměstnanosti, který by byl sociálně destabilizující, se nebojíš? No, v tuto chvíli určitě ne, ale k tomu dodám, a tamhle vidím kolegu Frolíka, že jo, oni jsou ty exportéři v tuto chvíli jaký zajištěný, jo. A oni ty věci, když si vzpomenete třeba i na ty efekty toho oslabení, oni ty věci chvilku trvají, než se jako do toho podnikatelského sektoru dostanou. Jo. To zná, že v tuhle chvíli se vyrábí s tím zajištěním a s tím zajištěním ty marže, nebo větší část je zajištěna, a ty marže zatím nemají, jako zatím nenarazily, jo. Ty marže narazejí až po okamžiku, kdy se skutečně ten kurz začne promítat do toho, co se nejenom fakturuje, ale co se pak, za kolik se to vyměňuje. Jo. A to chvilku potrvá. Takže v tuhle chvíli si myslím, že teprve vidíme ty první náznaky toho, že někdo z toho trhu odchází nebo omezuje svoji produkci a svoji zaměstnanost, ale ten reálný náraz budeme zažívat až druhý půlce tohohle roku. Děkuji za dotazy, jsou tady už dotazy na aplikaci. Závazek eura, ptá se Michail Klimpuš, plusy a mínusy v době inflace. Byli bychom na tom lépe s eurem, nebo ne, co se týče inflace? No, tak máme jako 4 nám podobné ekonomiky v eurozóně. Jo? Nám podobné v tom, že dostali ten náraz z těch sankcí na ruské energie, protože předtím na nich jako kruciálně záviseli a že měli nějakým způsobem přehřátej trh práce nebo hodně vyzbíranou nezaměstnost. Jo? Španělsko pro nás v tomhle smyslu není měřítkem, protože tam se ještě loni najímali ty vysokoškoláci, kteří byli šťastní, že tu práci dostali, že jo, a měli 2 jazyky za něco jako 1000 Eček, jo, protože tam to bylo s tou zaměstnaností a je hodně jinak, jo. Ale ty 4 ekonomiky jsou Slovensko a 3 pobaltský. Slovensko má primárně díky tomu, že reguluje ceny energií jako trošku přísnější než u nás,
nebo tlačí na ně trošku víc než u nás lehce nižší inflaci. A ty tři pobaltské ekonomiky mají inflaci, která začíná dvojkou. Jo. A to mě jako moc nepřes... A druhá věc je, a pro boha živýho, proč by nižší úroková sazba měla vést k tomu, že ta inflace bude nižší. Jo. To vlastně nedává... Já občas na tou debatou jako já žasnu vlastně na těma argumenta, který v ní padají. Takže ne, nepomohlo by nám to, aby to bylo euro by nám konkrétní. Ještě by nám neposilovala měna vůči euru, což je další, že, faktor, který povede k tomu, že ta inflace se dostane pod tlak a začne klesat. Loni dokonce Česká národní banka, tuším, že přímo pan guvernér, tehdejší Rusnok, říkal, že s eurem by dokonce inflace byla někde, uvedl dokonce 25%, že bychom neměli možnost, jak s ní bojovat. To jsou ty pobaltské ekonomiky. To mimochodem, jako... já jsem na Pobaltí párkrát byl, jo. Tam je dobrý si uvědomit, že to může být politický problém, jo. Protože tam jsou ty silný ruský menšiny de facto, který léta byly pacifikovaný primárně tím, že se jim tam prostě dařilo líp než v Rusku. Jo. Jako to si můžete si stěžovat na to, že vám utlačujou cosi, ale většinou lidi, když je tam líp, tak jsou spokojenější. Ale teď jsou jako v okamžiku, kdy ta hodnota úspor klesne o čtvrtinu za rok a bez nějaký naděje na to, že se to rychle změní a do toho v tom Rusku je ta inflace nižší. Jo. Jako to já vidím jako, že tady můžeme začít cítit, že ten problém je reálný. Ještě jedna otázka, která tady přistála. Tanda Schulz New Stream se ptá, teda, to jsme vlastně už odpověděli, jaký vývoj koruny v následujících 12 měsících očekáváte, ale vlastně co je bude ovlivňovat, tak možná ještě vlastně bych trochu probral, co stojí za tím posilováním koruny, asi ten diferenciál, připravenost intervenovat, asi slabší průběh energetické krize taky. Slabší průběh energetické krize určitě. Tady já jsem se docela, přiznám si, že tady já jsem byl trochu optimistický, jsem si říkal, že ty ceny, za který ta Evropa je ochotná nakupovat, prostě povede k tomu, že toho plynu bude víc, než si myslíme. Jo. A současně i ta schopnost těch Němců najednou prostě se vykašlat na všechny ochránce Brhlíka podlesního a podobných věcí a prostě budovat ty terminály. A to, jo, svoboda je poznaná nutnost. No. Tady to vidíme a fakt to funguje. No. Tak máme taky teplejš, jasně, ale upozorňuji, že to skutečně jako ten vývoj cen energie prostě zřetelně se odráží i do deficitu zahraničního obchodu, který jehož výhled teď vypadá podstatně líp, než vypadal, a do dalších ukazatelů, který ovlivňují ten kurz. Takže jo, a třetí, ale moje poznámka, jenom tak jako to, že ty ceny klesly na úroveň, kde byly těsně před ruskou agresí, fakt neznamená, že jsou historicky nízko. Jako dobrý si taky říct. Jsou určitě historicky stále na nějakých násobcích, ale a nejsou to desetinásobky. Ale v porovnání s tím loňským srpnem určitě je to významný pokles. Máte ještě dotaz z publika, kdokoliv? Radim Dohnal se ptá, máš minutu 30 na odpověď ke znárodnění ČEZu. No já nevím, no já jsem... Mně se zrovna tohle téma jako špatně uchopuje, protože já si jako myslím, že
že se vlastně bavíme o podniku, který technicky za to byl jako plight loni. Prostě neměl cash. Jo? Podniky umírají na nedostatek cashe. Ne na to, že mají blbou výsledovku. A ten stát mu pomohl, dobrý, já vím, že z hlediska práva tohle není moc, ale pro mě ten moment byl jako významný, jo. Protože jestli je něco plight, tak ta hodnota akcí jako, to má pro ní nějaký důsledek, jo. Tak já prostě, kdybych byl jako akcionářem ČEZu, tak jsem rád, že mi bylo pomoženo. Hodně rád. No, ale někteří akcionáři ČEZu si stěžují vlastně, že teďka souhlas, to, ale je dobrý se podívat zase jako tady, to je stejný jak s tím naším rozpočtem, jak s Windfall Tax. Já mám jako ohromnou výhodu, že se dívám na 10 zemí. Jo. To, co zažíváme tady, není, my se furt jako konec pražské burzy jsem slyšel. Jo. Tak se podívejte, co se děje v Polsku, co se děje v Maďarsku. Jo. Končejí tam ty burzy? Jako přátelé, ne, jo. Prostě ta doba jako čas oponou trhnul, já si můžu myslet, že to není řešení, ale ty státy se v tuto chvíli chovají mnohem asertivněji vůči svým kapitálovým trhům, protože prostě jim šlo z tlustýho do tenkejch. A to není náš specifický příklad, to se děje všude. Takže buď skončí burzy všude, jo, anebo neskončí nikde. Já jsem v tomhle smyslu větší optimista, myslím si, že neskončí nikde. A prostě žijeme v nějakém období, ve kterém se dějou nestandardní věci, mimochodem jiné proto, že někdo poměrně nestandardně překročil hranice jiné země s tankama a nemůžeme jako se divit, jo. Tak to je moje odpověď. Možná není úplně explicitní, ale myslím si, že je jasná. Já moc děkuju, Mirku, určitě bychom tady mohli sedět ještě další půl hodiny minimálně, možná déle, nicméně čas vypršel. Budete určitě možnost mít si popovídat s panem Singerem v zákulisí. Takže já moc děkuju. Akorát já jsem z té staré generace, za mnou musíte přijít přímo, já tu aplikaci nemám staženou, no. Asi.